České televize. Protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou z televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize. Protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou z televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize. Protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou z televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize. Protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou z televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize. Protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou z televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize. Protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili
o to, že máme tady tyhle ty skvěle fungující instituce. Já se zastávám, tak budou televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize, protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle ty skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize, protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle ty skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občané do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize, protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle ty skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občany do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize, protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle ty skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce, tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občany do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu. Jinak pro mě je to velká loupež České televize, protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle ty skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká televize. A pokud někdo chce si přivlastnit tyto instituce,
tak by měl ne, že odpustí občanům placení poplatku, ale že jim vrátí to, co ty občany do té televize investovali za 30 let a pochopitelně valorizované ještě o těch 30 let. Tak chápu, jinak pro mě je to velká loupež České televize, protože si myslím, že jedině, že ti, kteří se zasloužili o to, že máme tady tyhle skvěle fungující instituce, já se zastávám, tak budou z televize. A za 30 let placení koncesionářských poplatků byly tady vybudované dvě respektované instituce, jak Český rozhlas, Česká